Hele, balíček, doktor Max? A to se může nalačno? Nebo až po jídle? A to se užívá intravenózně? A má to nějaký kontraindikace? Z e-shopu Dr. Max nemusí přijít jen léky. Podívejte se, co pro vás máme v naší široké nabídce produktů v kvalitě garantované lékárnou. Pro přihlášené doprava zdarma. Dr. Max vždy na blízku.